Takže tohle video bude doplňovat to hodinový video, který se věnuje těmhletěm tiskárnám. Tam si podrobně můžete podívat, jak to funguje a vůbec nějaký ty moje postřehy. A tohle to bude spíš o tom, kde to koupit a nakolik vás to celý vyjde. Takže tu tiskárnu asi začnete prvně hledat na nějakých našich stránkách, podíváte se na Alzu, na Alze zjistíte, že prodávají jenom tenhle ten typ jedinej a že stojí 13 000 korun. Ta cena je předražená, takže to vůbec neuvažujte a běžte někam dál. Dojdete k tomuhle obchodu, kde je vlastně ten novější typ, to Esko, a stojí 13 000 korun a prosím vás, to zase nekupujte, to je zase úplně neuvěřitelně předražená cena. A pak dojdete semka na eBay a na eBay zjistíte, že stejnou tiskárnu jako tu předtím tady mají za 8 744 korun. Ta cena byla ještě nižší, byla kolem 8 200, teďka o 2 koruny se zvedlo euro, takže bohužel, takže ta cena je jaká je. Nicméně, pokud jste někdy viděli eBay, tak je tady nabídka dát nabídku, takže vy tam můžete zkusit jim třeba nabídnout 300 euro a je možný, že vám to prodají za 300 euro. Jo, není to vlastně žádný člověk, co to prodává, tohle to je opravdu obchod, nebo co tam má jakoby svůj jakoby úsek, svůj obchůdek Anycubic, takže to kupujete přímo od něho. Takže těch kusů tam má v podstatě neomezeně. Když by vás to přišlo hodně peněz, tak samozřejmě můžete si koupit tuhle tu tiskárnu poslední, Photon Zero, která stojí skoro půlku. Už ta cena byla ještě samozřejmější, teď jak stouplo to euro, tak 4,5 tisíce. 4,5 tisíce. V té ceně nedostanete sice žádný rezin, když se podíváte na tu předchozí nabídku, tak v té předchozí nabídce máte půllitrovej bryskyřici a dvě náhradní folie. Tohleto cenokové má cenu řekněme 800, takže zase berte v té ceně, že se vám to tady může hodit. Tady tohleto tady není, takže to si pak budete muset dokoupit. Zase můžete dát nabídku, zkuste dát třeba 150 euro, jestli vám to prodají za 150 euro, prodají, prodají, neprodají, neprodají, uvidíte sami. V čem se to liší? Liší se to v nějakých věcech, které nejsou zase úplně podstatné, protože když si vezmete potom vytisknutý model z tohohle a z toho typu, který je předtím, tak on nepoznáte od sebe, vypadají zkrátka stejně. Takže bych se nebál klidně koupit ten levnější model a používat ten. Pro nějaké seznámení a pak třeba zjistíte, že vám to baví a že vám to vyhovuje, tak ho prodáte a koupíte si tu dražší. A zase tím, jak na našem trhu se to nedá v podstatě sehnat, tak to prodáte strašně dobře. Jo, tady ty lidi jsou schopni tyhle ty tiskárny prodat klidně o 3 000 dráž a někdo to koupí. V balení dostanete nějaké základní věci, nějakou tu špachtli, tady dostanete nějaké ty šroubováky, které v podstatě budete potřebovat jenom jeden z toho, rukavice, pak tady tyhle ty filtry, které si pak můžete ten rezin z té vaničky přelejt přes tady ten filtr zpátky dovnitř, když ho tam budete třeba nepoužívat, fleška 4 GB tady je, takže takovéhle věci. K pryskyřici. Pryskyřice má nějaké základní barvy, červená, světle modrá, to jsou průhledné barvy tyhle ty všechny. A pak je tam bílá, šedá a černá. A pak jsou nějaké tyhle ty barvy doplňkové, které vypadají krásně, ale je to asi o čtvrtinu dražší tyhle ty reziny. Jo? Takže počítejte s tím, kdyby tam ty stály tisícovku, tak tyhle ty budou stát tak 1250. Ale k těm cenám ještě. Když se podíváte na Alzu, na Alze už teďka mají za rozumnou cenu půl litr za 750 korun, ještě nedávno tam měli za 1500, za 750 korun už je to dobrá jako částka. Když se podíváte na eBay zase, tak tady zjistíte, že za 970 nebo 990 korun koupíte litrovku. To se samozřejmě vyplatí, jo. To je jasně rozdíl, že tady máte půl litrovku za tolik, 750 a tady máte litrovku o 200 dražší. No to říct, že ta cena byla ještě zase díky euru, bylo tady už i 830 korun, což byla pěkná cena, teď to bohužel stouplo, to se nedá nic dělat. Tyhle ty základní barvy jsou levnější, je jedno, všechny stojí stejně, takže jestli budete chtít průhlednou zelenou, anebo si řeknete tuhle tu černou, no černou, černou nebo bílou, tak vás to vyjde na stejno. Zase prosím vás, můžete zkusit dát nabídku, třeba vám to dají za rozumné peníze. Všechny ty inzeráty, co jste viděli, zdarma poštovní a nemusíte se bát to koupit na tom eBay, ono vám to přijde z Prahy anebo z Německa. Přijde vám to tím pádem i rychle, přijde vám to tak za 3, za 4 dny, takže žádný strach, že byste měli platit co, že byste měli platit DPH, to se nestane.
Vůbec se nemusíte ani bát ty peníze tam dát, protože jsou to všechno ten obchod Anycubic a jsou tam tisíce pozitivní hodnocení. Co si ještě budete potřeba dokoupit? Nevím, jestli hned, ale určitě se hodí, abyste měli aspoň jednu do zásoby tuhle tu folii do té vaničky na to dno. Tady pět kusů koupíte za 400, což vůbec není špatná cena, je to zatím nejnižší cena, co jsem viděl, většinou to bývá třeba tak za 130 korun jedna, takže tady jedna vychází asi na 80, to není špatná cena. Někdo říká, že to dá nahradit nějakou prostě třeba kancelářskou folii, že to tam zkusí dát, ale já bych to prosím vás nedoporučoval, nevím, přiznám, že možná to jsou obyčejní kancelářské folie taky, ale já bych to asi neriskoval, koupil bych se za 80 korun tady tyhle. Podívejte se na YouTube, možná to tam někdo už řešil, ale asi bych neměl problém si koupit za 80 korun folii, která mě tady vydrží zase třeba několik měsíců. Pak je tady taková pěkná věc, to je vytvrzovací a mycí stanice. Zase Anycubic to vyrábí ve dvou provedeních, pro tady tyhle ty, řekněme, v tom dražším, k těm vyšší řadě a v tomhle tom zero provedení k té levnější, k tomu levnějšímu modelu. Ten levnější model vidíte, že tady za 170 eur, což není vůbec málo peněz, ten dražší stojí tak 330, 340, což už je cena v podstatě ty tiskárny, takže to vůbec není málo. A k čemu má taková věc je? Máte k tomu nádobku, do té si nalijete izopropyl alkohol a dáte si do toho ten výrobek, je tam nějaký časovač, který vám řekne, jak dlouho to tam budete mít, pak ten výrobek vydáte i tu nádobku, vydáte ten výrobek, usušíte to, strčíte to dovnitř, tady dole je nějaká otáčecí plošinka a v rohu je tady nějaká řada UV LED diod. A ty vám budou rovnoměrně, jak se bude otáčet ten model, vytvrzovat ten model. Takže prvně si to umyjete, aby se ty zbytky toho izopropylu, toho rezinu, co tam zůstal ještě, toho tekutého, aby se z toho smyl a pak vlastně to tady vytvrdíte. Není to vlastně nic složitýho, ale to není ani ta tiskárna sama o sobě. Takže na druhou stranu zvažte, jestli do toho ty peníze dáte, jestli chcete tu dražší nebo tu levnější a jestli si nekoupit třeba ještě nějakou dražší. Protože třeba Průša prodává za 15-16 tisíc a umí to ještě dokonce i sušit. To znamená, že vy tam ten mokrý výrobek dáte, ono vám usuší a pak se spustí ještě to vytvrzování těma UV LEDkama, které jsou u Průši ve všech čtyřech rozích, ale zase za tu cenu, že to stojí samozřejmě těch 15-16 tisíc, což už zase není vůbec málo. Kdy koupíte izopropyl alkohol, tady pod názvem isopropanol se prodává třeba v Obi, cena je příznivá, teďka ho vlastně neseženete, protože teďka díky tomu, že to je skoro čistý etanol, tak zase se to používá pro výrobu dezinfekcí a teďka to je všechno vyprodaný. Nicméně ta cena není špatná, tahle ta litrovka vám může vydržet opravdu měsíce, to vám vydrží, jo? Zase to není potřeba. Záleží, jak to budete chtít dělat, jak moc to budete chtít hrotit, jestli to je už jakoby pro vás špinavý nebo není. Takže ta cena není špatná. Pokud si nechcete koupit tu mycí stanici, tak samozřejmě máte tady tuhle tu možnost a nechcete využívat slunce, což je úplně ideální, ale chápu, že v zimě slunce nesvítí, anebo že to nechcete dávat třeba někam za okno nebo k oknu, tak můžete si pořídit nějaký UV světlo. Klidně se používá i tahle ta lampa na UV nehty, ale tady bych si dával pozor, jakou si koupíte, abyste si nekoupili z AliExpressu nějakou za 150 korun a pak zjistíte, že ono to sice svítí, ale vůbec to nemá žádný účinek. Tady tyhle ty vaty kolikrát tam bývají úplně scestný. Tahle ta lampa na nehty obdobná se prodává, možná úplně stejná se prodává i na Alze, takže tam už bych podle hodnocení asi bral, že je to v pohodě. Pokud máte doma samozřejmě nějakou lampu, do které se dá dát trubice UV, tak si samozřejmě do toho dejte klidně tu trubici, to vás vyjde na nejméně peněz, anebo si nějakou obdobnou takovou lampu s kabelem do zásuvky můžete koupit. A pak je tam taková UV zářivka, kde vlastně máte i tu lampu s tím obalem a s kabelem do zásuvky, tak potom třeba může vás vyjít na 600.
Já tohle teďka neřeším, mám tu uvezařku, sice mám, ale když teďka už začalo svítit slunce, tak to dávám na slunce a vůbec mě to nějaký netrápí. A mycí stanice mě teďka taky netrápí, mám sklenici, do té sklenice to dám, trošku to tam promíchám, chápu, že jsou třeba nějaký lidi používají i ultrazvukové čističky, že to jakoby vyčistí lépe, ale přiznám, že s tím nemám žádnou zkušenost a neskoušel jsem to. Takže, když si to koupíte, tak vám přijde takováhle krabice, všechno pěkně zabalený a vlastně nic na tom není. Všechno, co potřebujete, tam je a pokud budete chtít nějakou radu, tak můžete se podívat na to moje video, anebo se podívejte na videokanál přímo Anycubiku, který tam má i nějaký návodový videa, jak to zkrátka zprovoznit, takže nic na tom vlastně není. Součástí budete mít i nějaké tyhle ty základní věci, které jsem předtím zmiňoval. Ten recent tam budete mít v případě, že máte nějakou tu dražší, nějaký to dražší provedení. U toho Zero nečekejte nic, tam se hledí na tu cenu, aby to bylo co nejnižší. A to je všechno v tomhle videu. Zkrátka, pointa, kupte to někde na internetu, ale v České republice asi nepochodíte. Takže se nebojte si udělat třeba svůj první nákup na eBay. Vůbec tam není žádný problém, a čeho se bát, platíte normálně kartou, peníze se převedou na cizí měnu a všechno je to úplně v pohodě. A přijde vám to možná vlastně i z Prahy, takže vlastně to nebude nic pro vás zvláštního. Takže pořiďte co nejlevněji a buďte spokojení, mějte se hezky a naschledanou.